Zpátky ve studiu, pokračujeme v mixéru a to s dalším hostem, konkrétně s Ondrou Sokolem. Vítáme tě. Ahoj Ondro. Čau. Ahoj. Odstřelil jsi na začátek. Dneska jsem tě bouchnul, sorry. V pohodě. Ty jsi u nás asi poprvé v mixéru? No. Jsi takový zakřiknutý, viď? No, do mě mlátí od My jsme někde četli, jsi trošku introvert. Tak, jsem, no. Tak pojď se otevřít trošku. To je v pohodě, já se otevřu potom samovolně, neboj se. Jo, aha. A co tady děláš, Ondro? Co tady dělám? Dělám tady tak trochu reklamu na svůj film. A jinak, nebo jako co dělám vůbec na světě. No, jako jestli to chceš říct víc filozoficky, tak podle toho. Můžu, ale nebudeš tomu rozumět. Já bych se držel spíš toho filmu, konkrétně film Krásno. Tak pojď objasnit, tak jako celkově, co Krásno je. No, tak je to můj první film, který teď jde 30. ledna do kin. No, první celovečerní film, který jsem teda režíroval. Už jsem hrál ve filmech, to jo. No, ale to my víme. No, a v tomhle teda taky hraju, to je pravda, no. Tak je to tak jako takový můj dárek teďka. No. Dárek komu? Jako sobě. Tak jo, než si ten dárek rozbalíme a řekneme si o něm úplně všechno, tak bychom si pustili trailer, ať víme konkrétně, o co jde. Tak pojďme na trailer. Podíváme se po šumperku. Takže postup jako vždycky. Řízneš jí hlavu. Kinosvět je zase otevřený. Tak důkaz postup. Jsme zpátky v mixeru a bavíme se s Ondrou Sokolem o jeho novém filmu Krásno. Přesně tak, je to takzvaná černá komedie, nebo aspoň tak to prezentuješ. Co nás v tomhle filmu čeká? Tak já doufám, já to vždycky říkám první, že si myslím, že bych chtěl, aby lidi čekalo jako překvapení. No, takže nechci úplně říct. To ne, o čem to je, ale jako aby nečekali vůbec, jak ten film jako bude probíhat, nebo jakým způsobem se to třeba hraje, nebo tak. Jako, já jsem nejradši, když jsou lidi zaskočený v tom kině. Ty sám jsi to určitě viděl už několikrát. No. Byl jsi zaskočený trošku, nebo? Jo, byl jsem zaskočený tím, jak je to výborný za prvé a to mě zaskakuje pořád. Jsi furt překvapený z toho, jak je to dobrý. No, je to lepší a lepší. Když jsi jako režisér, promiň. Můžu já bych, jasně. Kdo jako je tam nejlepší herec, kým jsi byl nejvíc spokojený? Oni jsou všichni dobrý. No a tak když se dostáváme k těm hercům, tak můžeš aspoň představit, kdo tam má hlavní role, kdo tam bude excelovat? Hlavní role tam má teda Ondřej Sokol. Tak kdo? To je takový kluk, který dělá spíš filmy, víš, ty děláš takový ty televizní věci. Aha. A potom Martin Finger, což je jako od dětství můj nejlepší kamarád, se kterým jsme vyrůstali právě v Šumperku, protože se dohrává v Šumperku ten film. A vy hrajete sami sebe? Je to tak? No, je to inspirovaný jako skutečnýma událostma, ale už vlastně ve výsledku přece jenom hrajeme trochu někoho jakoby sami sebe, ale to nejde, že jo? Nebo by to bylo trapný, jako byl by to jako i kamarád do deště tři, si myslím. Že jako dva kamarádi chodí na obraze a povídají si, že jo? Takže jsme to museli malinko přece jenom udělat z nás trošku jiný lidi, než jsme. Já třeba hraju většího kreténa, než jsem, jo, bych chtěl říct. Nekece. No, o malinko, ale prostě musel jsem, no. Pak je tam Jana Krauzová, Karel Roden, jakoby, že my jsme s Martinem Vojka, oni, jsem vybíral vlastně životní partnery do toho filmu. A David Matásek, ten je tam teda sám, ale on si stačí. A Zuzana Stavná, třeba Ondra Malý, hraje tam taky výborně roli policisty. No a pak taky tvůj syn tam hraje. Můj syn tam hraje v začátku mě, no. To znamená, že jsi nenašel vlastně nikoho lepšího, kdo by mu hrát tebe, než vlastně tvýho syna. No, tak jako já jsem si říkal, že už jsem udělal dost pro to, aby tady bylo dítě, který je mi podobný, jako a ještě se zdržovat nějakým hledáním ještě někoho jiného. No. A zahrál to dobře? Zvládnul to? Výborně, no. Výborně, on je šikovnej po tátovi. Jak já jsem si to myslel popravdě, že budeme taky My máme z toho filmu pár takových záběrů. Což je hrozně hodný, že si nevyužil toho zeptat se, kdo je jeho otec. Kdyby to mohlo být trošku nejasný. No nicméně, no. Když se dostaneme zpátky k těm záběrům, z kterého vzniknul vlastně takovej, dá se říct, film, malej film o filmu, takový klípek, nebo co ne, to vlastně? Ne, my jsme, protože on tady by měl být se mnou dneska jako Honza Muchov,
který bohužel, to je hezky blbý říkat, že má práci, že jo? Protože to a Honza Muchov je člověk, který k tomu skládal hudbu? Ano, Honza k tomu dělal hudbu, která je mimochodem jako úžasná. A já jsem šel jenom takový jako jeho příprc, že jo, a prostě kamarád, který ho si vemeš a dělá ti takovou jakože ošklivější stafáž. A na co narážíš teďka? Na, jsem tě chválil, jestli jsi to nepochopil. A Honza bohužel jako pracuje, což teda je vždycky blbý říkat, že ten ubožák, který pak přijde do toho studia a vypadá jako, že nepracuje, tak může chodit dělat rozhovory. Hmm. Ale já mám práce dost a bohužel Honza je někde v nějakém studiu pracuje, ale oni mi slíbili, že mu můžeme zavolat, jo? Tak doufám, že to splníme. Mm-hmm. No a to není klip zatím oficiální. Jo, je to, já jsem jenom chtěl říct, že ta hudba je výtečná, ta filmová. A já jsem ho prosil, aby napsal do toho filmu jako jednu z nejhorších písní na světě. To je prostě nás to, co si teď pustíme. To je možná jeden asi z nejtěžších úkolů, co jsem snad kdy slyšel. No, já jsem většinou člověk chce vydat ze sebe to nejlepší. No, tak to vydal v té jako scénické hudbě, ale tady měl složit písničku, která skutečně jako je snad složená ze všech písní na světě. A ještě jsem potřeboval jako nejhorší text na světě. A on zase toho ujmul. Napsal, a zvládnul to? Napsal to sám, já jsem ho pozbuzoval, že na to má a skutečně se ukázalo, že na to má. Tak si můžeme asi kousek pustit, ale není to zatím klip, jak jsou to jenom obrázky k filmu. Tak pojďme se na to podívat.
Právě jste viděli takový krátkej sestřih z filmu Krásno. Jehož hlavním představitelem je Ondra Sokol a hlavním představitelem u nás mixeru je taky Ondra Sokol. Ještě jednou čau zpátky. Ahoj. Mě by takhle zajímalo, co se týče toho, že ty jsi to jednak natočil jako režii a zároveň tam hraješ hlavní roli. Tak pojď mi říct, kde se cítíš líp? Co je, v čem je výhoda v režii, v čem je výhoda ve hraní? Co je pro tebe jaký bližší? To nevím, no nejbližší je to asi střídat, jo? Že si vždycky odpočineš potom od té prudy toho předchozího povolání, jo? Že jako pak, když jsi dlouho herec, pak tě baví chvíli poroučet ostatní. No počkej, aby hovovalo ti to střídat jako během toho filmu? Jest vlastně, jak taková scéna probíhá vůbec, když to režíruješ a zároveň hraješ, já si na ně dovedu představit. No hele, jako to, jsem se toho poměrně bál a oni se toho báli všichni, že jo, no, to není normální. No právě, ty si to natočíš, pak se zdá stopka, ty si běžíš, pustíš si to, podíváš se, jestli je to dobrý a zase se jede dál, nebo? No takhle, no ale jako... Musí být zdlouhavý, ne? No tak my jsme naštěstí fakt tomu věnovali poměrně dost času i peněz, takže se točilo fakt, ta scéna se strašně dlouho připravuje, takže já si to jako tak dlouho si pobydu i tam, že to není tak jako, že bych jako musel rychle vysvětlit, co se bude dít a potom jako to okamžitě zahrát a běžet to zkontrolovat. No, no je to film, tak přece jenom jako toho času je víc. Jsi říkal, že jsi takový poměrně klidný režisér. No. Nicméně jsme četli právě, že máš takový jako chvilkama hysterický záchvaty. To mám, no. Jak tohle vypadalo? Nelekli se ty lidi potom, že by třeba někdo obědval spad mu z toho obědku? Ne. Já za prvý to natáčení bylo úplně super, takže já jsem jich měl málo. A ještě nebyli... Ne, fakt jako málo. A ještě ke všemu to nebyly takový ty úplně moje best of, jo. Že, ty probíhají někde jinde. Ty probíhají někde jinde, když jsem já, než jsem já, protože já už potom, když mi jako rupne v bedně, tak už tam nejsem. Já už stojím opodál a jenom se na sebe koukám. Mm-hmm. Počkej, jako tvůj hysterák probíhá, takže se na sebe koukáš. No, že já už pak jako... Jako ty se zneseš ze sebe a koukáš sám na sebe? No, já bych se rád znesl a tak jako po vode jdu, no. A jenom vidím sebe a vůbec to nemůžu ovlivnit. Držím jako pod krkem. No až takhle ostřejmě. No, tak, a zabil jsi někoho třeba takhle? To řeknu teď tady jako lidem, že jsem někoho zabil. Tak, promiň, no. Tak to asi nebudeme rozebírat, radši tě pošleme na chat, to bude... Zabil, musím říct. Jasně, zabil! Jasně, to jsi zabil. Doufám, že to zabiješ i na chatu, tam už je teďka strašná jako mega darda dotazů na tebe, tak se připrav, prosím, se psychicky. A ty máš za úkol, tady já ti to předám, máš za úkol vybrat ten nejlepší a ten dostane co? Prozrať. To jsou lístky na oficiální premiéru, která bude 29. Tam budeš. Ledna tam budu já samozřejmě. A budou tam úplně teda všechny hvězdy z filmu. Všechny hvězdy z filmu tam taky budou, takže je to poměrně, myslím si, jako slušná věcná cena. To... A my, co nepůjdeme na předpremiéru, tak kdy to můžeme vidět v kinech? Tak ještě můžeš furt si tady najít nějaký počítač a můžeš to vyhrát, že jo, samozřejmě. No, se stáhnu kudy. Ježiši Kriste. A od 30. ledna je to v kinech. Dobře, 30. ledna. Tak zatímco my si dáme SMSku, tak Ondra se nám přesouvá tedy na chat, kde vy už teďka můžete pálit vaše dotazy. Přesouvám. No, dáme nejdřív tu SMSku, ať to... Já se přesouvám. Přesně, je to taky všechno pomyslný, já teďka pomyslně přečtu. Ahoj očko, prosím zahrajte Pitbulla a Kešu, Timber Pre, párteček, takže to je pro nějakýho tajemného člověka, tak pojďme na to.